No tak DDoS čistička provozu je zařízení pro ochranu před DDoS útoky. DDoS je takový typ útoku, který je distribuovaný, to znamená, který probíhá z více zdrojů současně a tím je právě obtížnější ho odfiltrovat. Čistička je jedinečná v tom, že je to postavené na hardwareově akcelerovaných kartách, tím pádem jsme schopni pracovat s rychlostmi 100 gigabitů a výše. V rámci CESnetu se vyvíjí samotné karty, firmware pro FPGA čipy i ten software, který je postavený nad těmi kartami. Na CESnetu tady s tím zařízením cílíme na amplifikační volumetrické údaje, kde v kontextu CESnetu se nabízí použití pro připojené organizace, například pro univerzity, kde v případě nějakého útoku ta páteřní síť CESnetu je schopná ten útok přenést, ale v případě, že ten útok cílen na některou z univerzit nebo připojených organizací, které jsou připojené linkou s nižší kapacitou, tak je ten útok schopný zahltit linku tady té organizace a z pohledu té organizace je ten útok se ten útok nedá řešit. Teď je na síti CESnet nasazen prototyp, který umožní těm připojeným organizacím přesměrovat část svého síťového provozu tady přes to naše zařízení a umožní provést filtraci a následně vrácení toho vyčištěného síťového provozu zpátky. Tím pádem my s tím naším zařízením cílíme na to, že to zařízení bude nasazené na té páteřní síti CESnetu a bude umožňovat těm univerzitám si to zařízení nakonfigurovat a umožnit filtraci toho provozu předtím, než dorazí na tu jejich linku, do té jejich organizace. Samozřejmě snažíme se spolupracovat i s nějakýma komerčníma partnerama mimo CESnet. Vývoj probíhá komplet in-house od vlastně návrhu těch karet, návrhu firmwareu pro ty FPGA čipy, které jsou na těch kartách, až po vývoj toho softwaru nad těma akceleračníma kartama. Reálně to funguje tak, že do toho zařízení se dají nahrávat pravidla, které teda definuje administrátor. A v případě aktivace té ochrany je to zařízení schopné sledovat zdroje toho útoku a postupně blokovat ty největší přispěvovatele tady k tomu útoku, tak aby došlo k omezení toho útoku do takové míry, aby to ta chráněná organizace snesla.